Takže zdravím všechny u dalšího videa, mrknu nejdřív na mikrák, jo, je zapnutý, fajn, abych zase tady hodinu nehrál a nepovídal si jenom pro sebe, z toho nic neměli. Mám 290 gejček, což sice na arenu dá, ale zkusím odehrát nejdřív pár rankedů. Mám tam i nějaký daily quest za 60, vyhrát 5 her za šamana nebo varloka, maximálně, že bych zkusil arenu a tam zkusil toho šamana nebo varloka zahrát, nicméně varloka v aréně 5 výher, to nevidím moc reálně, takže lepší bude zkusit toho šamana. Každopádně teď si zkusím odehrát pár rankedů za toho mága. Naposled se mi podařilo dokonce mít win streak. Ono záleží taky na tom, co člověk aktuálně chytne. Občas chytnu prostě někoho, kdo má 6 legendárek v balíku, tak to se prostě nedá. Jo, jako to bych potřeboval 6 polymor. Jaina versus Rexxar. Ten má dokonce, koukám, ranky. Let's the hunt begin. You asked for it. Co si tady mám do začátku nechat. Já to zkusím změnit všechno. Možná toho tamtaře jsem se mohl nechat a uvidím, co přijde. Tak ten přišel zpátky. Tohle je najmenej to lepší než ten flame stack, nebo respektive stojí to aspoň o jedno míň many. Bolt OK a... Dejme to. Tam jde o to, že pokud nepoužiju coin. Další do hlavy víc, takže asi ho použiju. Tak vzhledem k tomu, že začal Leaprenomem, tak předpokládám, že to bude takový hodně agresivní deck, což je nepříjemný. Těší mě, že mám tady aspoň dva tyhle ty plošňáky, jde o to, abych se vůbec do 6. a 7. kola aspoň dostal, abych to vůbec dohrál. No, v dalším kole můžu zahrát akorát tak tohohle, nic, žádná jiná možnost tam není. Doufat, že nebude mít ty houndy, to je to nepříjemný, to je to taky nepříjemný, měl. Tak jo, tak teď bych to viděl asi na elementála. Teď už bych mohl zahrát kombinaci s houndama, to znamená, by se docela hodilo, kdybych tam měl ty miniony třeba nevím dva, anebo klidně jenom jednoho. Taky nepříjemný. To myslím, když zahraju ten Blizzard, tak mu zničím tohodle. A tohle vlastně taky. Tak já to asi zahraju, ne? I wonder. Asi jo, asi do toho. Přidává jeden útok všem minionům, tak tam samozřejmě nic takového nepotřebuji, aby tam měl. Se mi nelíbí, že mě v každém kole masíruje. Teď to nějak vykombit. No, abych tam dal tohle a tohle proti Hunterovi, to by nebyl dobrý nápad. To bych tam měl 4 miniony, to znamená, že ty houndy, co by mohl zahrát, by byly hodně nepříjemný, takže to určitě do toho nejdu. What to do? No, to jsem rád, že ho budu držet ve frýzu, kdyby měl náhodou zbraň, i když tady na ty doby asi stejně nepoužil. Secret. To mě
těší. Co s tím nedělá, no? Tak, jestliže má secret, tak zkusím samozřejmě tohle. Ale co to udělá? Zahrát ještě jednou miliona, nebo se na to mám vykašlat. Jako fakt se mi tam nechce mít tři. No, zkusím to zatím takhle. Doufám, že nebudem mít nějaký lídr nebo něco takového. Já sice mám dva, jakoby v úzovkách dva fantaže, ale nechce se mi je tam moc dávat, protože... Takže za kolik já můžu dát? 6 a 3 je 9, 10, 11. Bohužel nemám fireball, takže to musím dát takhle. Já jsem tam mohl zahrát ten mirror image, to jsem asi mohl. Ne, tak nemohl. Mám, že k tomu nebude mít nic, co mě dostalo. No, to je 6, 8, 11 a sakra, tak to je nepříjemný. Tak jestli tam bude mít, no, tak to jsem vyhrál. 6 a 3, 9. Nesmím mít ještě jednoho. No tak, tak to je pohle. No já myslím, že i kdybych zahrál ty tamtaře, tak by mi to nic nepomohlo teďka. Well fuck. Tak teď jsem to nepochopil. No, dobrý no. To byla samozřejmě prohraná hra. No, ten mirror image, já nevím, jestli jsem ho měl zahrát, protože... To bych tam sice měl dva tamtoře, ale on by dostal o dva psy víc, takže by to nic neřešilo, protože těma dvouma psama díky tomu Houndovi, co měl za ním, tak mě to stejně ty tam to zničil, takže by to vůbec nic nevyřešilo. Tady si nechám schválně toho od elementála, protože ale ne. Aby ho mohl když tak udržovat ve fejzu. Tak tohle mi fakt hodně platí. V začátku nic moc, mě tady jako jednoho miniona. No. Tam ani nemá smysl dávat, protože to mi ho hnedka zničí. Tak nevím, jestli ho tam mám dát, nemám. A když ho vyložím, tak je v tránu po něm. To jako... Asi to má nějaký význam. Tady jednou tu zbraň vypláca. OK. Teď mi jde o to... I wonder. Já tam toho kobolda dám.
maximálně mi ho zničí. Minimálně asi taky. V příštím kole bych zahrál toho. Tak teď teda se přiznám, že fakt nevím, co mám zahrát. Mám ho zahrát, no. Maximálně mu to bude stát 2 miliony i zbraň. A sice mi ho zničí, ale tak to by bylo jakoby v fulzovkách 3 za 1, což by bylo dobrý. Samozřejmě ještě můžu zahrát něco, co má na ruce a tak podobně. Tohle to zase není tak úplně nejlepší. Tak jo, tak teď tam dám asi... Nebo tam dám ještě Azudrejka nebo tohle. A tam dám tohle. Tazdingo! Co kdybych zahrál... A tohle Freeze. Aby ho tam neměl. Asi jo. Tak mi tohle teďka nemohl zničit. Nebo aspoň ne, teda nějak jednoduše. Nevím, no. Zatím nic moc, já mám 5 karet, on má 5 karet. On teda sice vyloženýho miliona. Tak nevím, jako na tohle se mi zrovna nechce moc používat ten polymorf. Sice by to jako teďka docela problém řešilo, ale... Nic, bude to jeden za jednoho, sice tenhle ten stojí 5, tenhle 4. A tohle zapadu budu moc zahrát akorát tak... Tohle Torina, což jako... já nevím. Se pak nechce zrovna tohle používat. Jaman! A dám tam asi tohle. Předpokládám, že mi ho zničí zbraní, ale tak aspoň dostane za 4 do hlavy. Zatím se mi to moc nelíbí. Nedokážu udržet na bordu miniona. Let the pain speak to me. Jeden vydrží. Jinak je to samozřejmě experimentální deck, nemám s tím skoro nic moc odehranýho, takže všude, všude asi 6 nebo 7 her. Your magic shall not save you. To mě moc netěší. Jak mám to udělat? Tohle zničit takhle, tohle takhle. Hmm.
tady ten má silence, takže ten mě tam stejně k ničemu aktuálně. Takže asi jo, asi to mám. Zahraju to takhle. Takhle. Dám tam takhle. Jsem zahrát samozřejmě Blizzard plus tohle, ale sice bych tam pořád měl dva miniony, ale tam ten 3-1, co tam vlastně jakoby zbyl a měl ještě navíc Silence, tak to si myslím, že se vyplatilo ho obětovat. Předpokládám, že tam dostane Execute. Tím pádem bude vidět, že to používal už po druhý. To je nepříjemný. Má armoru, ty a... Tak teď mi zničí určitě toho draka, to je jasné. Žádná sláma tady. No, já se bojím, že tam pak může zahrát Brawl, to bych nedal, to bych tam dám tohle. Použil tohle a bude mít Brawl. Budu mít dostatku pravděpodobnost, že mi tam zůstanou tyhle parchanti, což bych teda jako fakt nedal. Jinak já mluvím docela strašně potichu, že mám nějaký vymluvený ze včerejška, tak nevím, jestli to budu, doufám, že to bude slyšet. That belongs in a museum. Legendárka, je to přesně to, co jsem říkal, ten Brawl. Ale jo, tak to ještě není tak hrozný. To nic moc, ale tak dá se. Tak Brawl už použil. Jako, samozřejmě věřím tomu, že je schopný ho mít klidně ještě jednou. Ale tak... Jo, tak to jsem si moc nepomohl. Já nevím, jestli to mám risknout to zahrát toho, tamto auctioneera a ten mirror image. Já to risknu. To ten Bravo nebude mít ještě jednou, to by bylo teďka fakt hodně nepříjemný. Tím spíš, že na ruce už žádného miniona nemám, to znamená, že bych to neměl co dát. Že já samozřejmě toho mága jdu spíš na spely. A druhá legendárka, OK. Asi někdo by se bez nich neobejde. Tak za odměnu bys mohl trefit tohohle, to bylo úplně super, ale toho ne. Tak jo. A tady to dělá se na polymorf, protože tohle je sice za 4. Tohle nic, to bych si moc nepomohl. Můžeme dát další legendárku. Nebo aspoň nějakou epic zbraň nebo něco takového. Co mě těší, že má na ruce jenom 4 karty. Balíku jich má ode víc než já. Já tady nemám žádný ale přímý damage prakticky. To je aspoň ten Pyroblast, ten je za 10, tak to je aspoň jedna taková tutovka. Nicméně tímhletím nic neudělám, to je všechno na miniony nebo na deck. Můžu už konečně vyložit nějakého miniona, abych použil aspoň ten Blizzard nebo ten Flamestrike. Nejlepší by byly dva minioni, kdyby tam teďka dal, abych mohl využít ten Flamestrike.
Tady ten by dostal 3-3, zároveň bych se piknul další kartu, ale musím se dát pozor, protože už se to blíží k konci. Tak nevím, jestli zrovna na to bude mám používat Flame Strike. O jo, použiju, koukám, další legendárka, jasně. To je rare, okej. Tak a mě to stálo moment. Když ho zahrál, tak to bude stát 6 a zbyde mi 2 many. Jo, zbyde. OK. Nepříjemný je, že mi se tam tenhle minion teďka upřímně řečeno vůbec nehodí, protože začnu pikovat karty, jako těch 6 na ruce mi stačí. Ale potom začnu dostávat damage. Na druhou stranu, pokud tam nic moc nezahraje, tak příštím kole můžu zahrát Pyre Blast, dát mu za 10 do hlavy a je konec, takže... A i kdyby, tak tady mám ještě potom vlastně Fireball, tak to mělo být už v pohodě. Myslím, že tohle už nerozchodí. Tak, dělej. Aha, další legendárka, jasně. OK, tak jo, no. To je super. Tak jo. Tak proč ne? Kolik jich měl? 4? Měl teďka toho Hellscreama, nebo jak se jmenuje, předtím měl toho Black Knighta, předtím měl Ragnarose, a pak tam měl ještě toho, ježiš, Harrison Jones, nebo jak se to jmenuje. Tak toho jsem teda vůbec nečekal. Tak se s ním dostal do 15. Dám ještě tak jednu, dvě hry, pak si půjdu dělat. No, co si mám nechat proti Janě? Přímě řečeno fakt. Tady ten Water Elemental není zas tak úplně useful, protože nepotřebuji držet ve frýzu. Maximálně jí miniony, no, to by šlo. No, a toho Faceless do začátku určitě nepotřebuji. Frostbolt se hodí, tady ten Apprentice taky. Uvidíme. Doufám, že nebude mít counterspell podobný prasádny. No a tak aspoň uvidím, jestli mám na někoho, kdo má level 15. Lepší byl Mana Worm nebo něco takového, nebo Mirror Image, ten byl mnohem lepší do začátku. Teďka tam asi toho Sorka. Příštím kole budu mít 3 many, to nezahraju miniona žádného. To jsem se chystal zahrát, jo. Šest karet na ruce plus coin. Tak příštím kolem můžu zahrát co? Sakra, ten má karet teďka. No, příjemný, co nebude mít možnost hrát. Přesně mi to vždycky vykantrovat, no. To se mi moc nelíbí. Tak teď to vidím jednoznačně na Fireball. Úplně jasně, to bylo jasný. Yeah.
Pořád má coin a dole 4, 6, 8 karet, to je paráda. A ne, co se dá dělat? Teď by to mohl být ještě jeden Frostbolt a k tomu Fireblast třeba. Za 5 má něco může zahrát. Může zahrát taky toho Water Elementála. Kolik to teďka dává? 4, když tam dám tohle, tak to bude dávat 5, plus tohle by bylo 6, to by bylo fajn, to by tam mohl dát Water Elementál, to by bylo fajn. Fireblast, no tak ten je super, ale ten mi teďka jaksi fakt nepomůže. No já tam zkusím dát tohle, kdyby měl náhodou kopii. Má kopii. OK. A teď je otázka, mám na tu kopii použít tohle nebo tohle nebo toho draka? Použijte toho draka. Mám to takhle. Příštím kolem může zahrát Flames, vlastně teď už může zahrát Flames, teda pokud si dá coin, to mě samozřejmě nepotěšil. Teďka na ruce polymorfy dvakrát, vyval by stačil určitě jenom jeden. Ale ne, ty vado, to musí mít takovýhle štěstí, no to snad není možný, ty. OK, tak jo. No. Tak fajn, no. Tak jo, a teď jde o to, že já nemám co zahrát. Když tam zahraju Mana Verma a k tomu nic. No tady bych zahrál tohleto se Silencem, to mi taky přijde jako bezbytečné. Takže 6, 8, ještě pořád má ten coin. No ale teď v tom minulém kole měl štěstí, protože se trefil přesně takhle. Samozřejmě, takže má minimálně jeden fireball, takže OK. Paráda, takže má dva firebally na ruce, tak to je super. Tak to je super, no, to je super, to je super. To je v pytli, no. To je... S tím už budu těžko něco dělat. To jako... To je špatný, tohle mi zničí stopro teďka fireballem. No to se nedá prostě hrát nikomu, kdo má tuhle legendárku. No. Dostane vlastně jako dva firebally navíc, tak logicky prostě to nemám šanci. To je prostě... GG, no. Bohužel, to fakt je konec. A teďka vlastně přemýšlím, já kolik jsem měl v té době many, když jsem ho hrál. Mohl jsem z něj udělat kopii, jenže kdybych z něj udělal kopii. Tak on mu tam stopro zůstal. Přesně tak, on mu tam stopro zůstal, protože tam bych už neměl čím ho zničit, jestli se nepletu. Přesně tak. Jako nevím, jestli tam mám zahrát tohle, toho spellbreaka, jako... Se mi to přijde potom, že ten Silence nikomu nedám, nic nedostanu, tam má takový miliony, který má Silence vůbec. Ani nepotřebujou. Tak nevím, teď si můžu udělat kopii. Třeba zrovna tohle miliona, že bych na tohle dával polymorf, to ještě asi ne. What to do? Myslím, že tady by stačilo možná mu dát Silence tomhle tomu. Když mu dám Silence a pak ještě Fireball, tak to mi...
jestli polymorf nebo fuck silence. No. Your magic shall not save you. No, to takhle. Očekávám samozřejmě teďka Flame Strike. Ale tomu se bohužel nevyhnu. Aha, ok, tak jo. Tak jo, no, tak to pak jo. Jo. No, tak to samozřejmě nemám šanci hrát proti někomu takovýhlemu, to prostě jako opravdu tedy ne, no, to jako fakt ne. Tak to se fakt nedá. Co jsem mohl počkat, mohl jsem si nakopírovat tohohle, no, to už je jedno. Na to stranu, kdybych býval použil polymorf předtím, tak teď bych byl high. Takže to bych dostal pár blastem potom za 15 nebo za kolik. Get behind me. No, no, to už nebude dost kart. Nebo mám zahrát toho Azodrejka? Ono je to úplně jedno, že? Takže mám aspoň jasný, že teďka tu jednu kartu dostanu. Zahraje v příštím kole Flame Strike, takže to je jedno. No, tomu se neubráním, no Maxim, nebo... Leda jsem mohl teoreticky zahrát jenom Flames, nebo teda jenom toho jednoho miniona tam toho tam nechat. A dát jenom Fireball, nevím jestli by to bylo jako něco platný, tohle to je za 7. No tomu zbyde, no to stejně nedám. Aha, další legendárka. Dobře, no, tak jo, tak jo. Tak, proč ne? Proč ne? Ach, jo, to je z komentář. Tady dávat nějaký freeze, to tady nemá vůbec význam, to je tady úplně k ničemu, no tak to já ho nepotřebuji zafrýzovat, to jako určitě ne. All characters, to bych mohl zkusit zahrát. 4. Jo. I'm sorry. No to je v pohodě, to mi nevadí, tam jde spíš o to, že... Já ti to zničím, v tom problém není. Já předpokládám, že bude mít stejně pár baz, no tak jako já. Akorát mi jaksi chybí v balíku ty tři legendárky, no. No jo, tak tohle to aspoň nemůžu brát jako takovou normální prohru, takže uvidím, když tak další hře. Že tohle to se samozřejmě nedá hrát proti těmhle. Proč bych je, že já to nemám co dát? Já mi dal teďka na 10 HP, to znamená, že určitě ten Parbasta má. Prostě 100 pro jasný.
Akáda, tohle... Tohle... Ale jo, tak na to, že měl třeba ženáka, jak myslím, že je to v pohodě, že to byla dobrá hra. To s těma dle samozřejmě šanci nemám. Tohle není špatný začátek, doufám, že mi to bude k něčemu platný, a tohle jsem nechtěl na začátek. Škoda, že nepřišel ten apprentice, ten by byl ještě mnohem lepší. A nebo Fireball, ten by byl taky dobrý, protože on má potom od levelu 4 ten Blessing Knight, nebo něco takového, vždycky nepříjemný. Takhle nějak bych si představoval začínat každou hru. No. Tohle je ideální začátek. One shot, one kill. What the fuck? What the fuck? A já jsem se netrefil. Ten mák minulý, že se trefil úplně přesně. Krásně se mu to rozložilo na ty moje miniony, co měly jedno HP. Tyjo, co to tam dává za trpaslíky, pane bože. Dám mu do hlavy, protože předpokládám, že sice on tady to může dát teďka blessing, ale vzhledem k tomu, že mám na ruce fireball, tak mi to vůbec nevadí. Klidně ať mu ho naopak dá, že to bych měl u mana virma potom 5-3. Ajajaj, tak to ne, tak to si dá dělat. Bohužel. To je mě trošku dostalo do nepříjemné situace, protože teď předpokládám, že kdybych ten blessing dal, tak mi tohle miniona zničí a... No, co se dá už dělat? No, to prostě už nic neudělám. Je tam... Put this apple on your head. Zajímavý. Put this apple on your head. Co to hraje zase stavu, tyhle? Dalšího trpaslíka? Get in there and fight, maggot! To je to, takže jo. Aha. Teď by se mi hodil docela blizet. Tady teda bohužel nepřišel. Nevadí. Jak to uděláme? Tebe zničím. Tebe zničím. A tebe zničím. Točme na toho miniona radši. Kam na miniona, ne do hlavy. Tak a teď je otázka. Jo, vlastně není, takže na to nemám. Jo. Tak já to udělám.
No toto bude stát 3, ale to mi potom nestačí, takže já to musím dát. Tak já musím na chvilku předušit, mám telefon. What to do? What to do? Magic shall not save you. Bohužel koukám, že je to hodně nepříjemné. Tohle mi bohužel vůbec nic neřeší. No, já teďka prostě tohle to nemůžu použít, kdybych rád, já musím to tady nazničit. Kdyby měl ještě jeden ten blessing, tak mě samozřejmě teďka hnedka dostal. Tak jsem si myslel, že z začátku to bude v pohodě. I am sorry. Aha, ok. Předpokládám, že to má na ruce dvakrát. Aha. No, tak bohužel jako nemal jsem vůbec žádnýho tamta, že? Nepřišel mi ani ten milion, co dává heal. Tak jako... Zatím se těžko dá něco vymyslet. No. Tak dám ještě poslední. Ale tam zase tak úplně ultra neměl, mě tam samozřejmě epic karty, ale nic, proti čemu by se nedalo hrát. Těžko říct, no. Děkuju. To nevím, jestli mi ten mana vedem tam vydrží 9 kol, aby pak mohl mít 2-3 díky Pyre Blastu. Těžko říct. Water Elemental budíš, ten předpokládám, že tak bude mít zbraň, takže to je jako v pohodě. S tím bych problém neměl. To, co mi přišlo, je tak OK, dá se říct. Na ten Pyre Blast, no, ten tam bude mít 9 úplně zbytečně, tam bude zabírat místo. A on je to dost často, že dostanete prostě tu nejvyšší kartu hnedka do začátku. Baldur Fist je taky fajn, ale ne s dvouma mana krystalama. Budeš mít poison nebo nebudeš? Backstep, ok. To se dá nic dát.
blbý, že nemám příštím kole co zahrát. No, Farmstrike, to je taky hodně super, než mám s těma. No tak jo, tak už bych měl ty nejvyšší karty, tak teď mi to mohla taky nějaký ten normální. Ten elementál bych tam docela rád chvilku udržel, abych ho držel ve frýzu. On samozřejmě může mít assassinate, ale to stojí myslím 5 many. Nebo mi ho může samozřejmě vrátit do ruky, to taky určitě může. Aha, tak to bude assassinate, že? This guy's toast. Je agent, teď se ho vrátí do ruky, udělá to znova, ne kombo. Tak tam by tam moc dlouho nevydržel. Jo. Tak jak říkám, toho jsem tam chtěl chvilku teda mít. Abych pravdu. Na příštím kole můžu zahrát aspoň toho Valdorfista, když nic jinýho. Uvidíme, jestli to bude Miracle Rock. Že tam dá toho auction engineer a začne tam spamovat spely jak zběsilej. Zatím to tak nějak na teda nechává. V pohodě, to mi ještě. Jako na tohle používá Fireball, to se jako teda fakt nechce, takže já si zkusím zahrát toho Boulderfista. Víme, jestli bude mít Assassinate. To by bylo teda pěkně v háji. A může mít i combo. My eyes are open. Já koukám, že má zase úplně na ruce přesně to, co potřebuje, tyhle, jo. OK. No, co se dá dělat? My eyes are open. Nechce se mi zahrávat toho spellbreaka, když toho nemám na co využít. Přijde mi to takový... Co se mi teda nelíbí, že mám na ruce už jenom 4 karty. Flamestrike nevím, jestli proti Ragovi zrovna využiju, protože předpokládám, že tam stejně nebude mít více jak jednoho miniona. I wonder. Se k ničemu, tyjo. Jsme zase vůbec nic nevyřešili. No tak tohle bych si taky zase vůbec nepomohl. A nic, já už tam to jmenuji na aspoň, ale dám. No sice předpokládám zase toho zbraní zničí, no tak ale aspoň dostane za 4 do hlavy, když nic jiného. Nebo mi to zničí minionem. Tak teď mi to mohl zničit tou zbraní, abych mohl aspoň konečně zahrát k něčemu Flamestrike, abych ho tam nesušil pro ní za nic. Ne, nechtěl, říkám. Takhle ne. No jen se na ten Flamestrike stejně zahraju, protože jako na co si ho budu sušit, no. What to do? What to do? No ale blbý, že ten Flamestrike je zrovna plošný a pokud tam dá auction engineer, dá mu jak se tomu říká, dá mu stealth, tak se k němu už potom nedostanu. Tím se mi to vůbec nevím.
Vůbec. Že bude mít šif a ve spolupráci se zbraními tam toho miliona zničí. Což to je nepříjemný. On má na ruce 7 karet, já mám už jenom 4. HP má mít jak on. On má nabitou zbraň. Nic pozitivního. So many options. I got the best deals anywhere. Tak jo, no. Bohužel nic nemyslím. Dostal za 4 do hlavy, když nic jiného, no. To je výhra nebo ne, to je těžko říct. 10 money, takže můžu zahrát 2, tak jo, asi jo. Musím zahrát takhle. Myslím, že nebude mít nějaký kombo na minion. Ty vade, on má ještě heal, no tak paráda. No a to je špatný, tak už jsem to opravdu. Naštěstí ten parchant. Ty vado, musím mít zase tohle toho miniona. To je prostě no comment. Jo. Tak to je bomba. No. Zase skoro. Tak nakonec vždycky ten Fire Blast nevyužil, ty vole. Aha, ok. Další legendárka, ale další takovou to je. Dobrý. No jo, já bych rád měl taky legendárku, ale jako, že bych do toho dával prachy, to se mi teda fakt jako nechce. Abych si ji ukraftil takto s... Já nevím, kolik mám teďka aktuálně dustů. Myslím, že nějaký 600 něco. 795, no tak to mi stejně dalších 900 chybí. Tak to jako... Nebo řekněme 800, tak to jako taky fakt zatím ne. No prostě zatím to musí takhle. Tak jo, takže díky, že jste se tam mrkli na tohleto video a nevím, jak budu mít čas odpoledne, ale dneska už to asi nevidím, ale když tak zítra bych natočil nějakou arenu a spojil bych to s tím daily questem, ne, to jsem nechtěl. Mám tam vyhrát 5 her za šamana nebo warlocka, takže bych zkusil asi arenu za šamana. Tak zatím se mějte fajn a čus u dalšího videa.